like your beats. Everybody got the reason, everybody got the way. We just catch it and release. Ba-da-ba-ba-da-ba-ba. Ba-da-ba-ba. Ba-da-ba-ba-ba. Cesta do retra. Musíme navštívit retro tak po 2 letech, nebo aspoň já. Šimon je tam, můžu něco říct? Šimon je tam pečený vařenej a teď já něco povím, tak poslouchejte. Já bych chtěl říct, že nejsem zlej kluk, ale prostě když to ta situace vyžaduje, tak má chuť. Mám chuť si líznout. Vychodil. Čus? Nejležíš ty vole. Jdem do retra, ne, ty vole, si chrápeš. Ty vole, do retra. Probuď se. Nemáš rád retro? Ty vole, nemáš? Ty vole, tam to žije, na lávce tady chrápeš, ty vole. Tam ještě já jsem došli, vole, jak nám to sedem, vole. Vy jste šli a usnul jsi tady, ty Už vole. jsme došli. Tak jdeme, ne? Pojď s náma. Jdeme. Máma, ty vole. Pojď s náma, ty vole. Co máš v té kapse, ty vole? Vem všechno. A jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Co? Tomáš, vole. Tomáš. Tak jdeme ve 3 s Tomášem. Já. Počkej, na dlouho jste usnul, ty vole. Ty pičo, já tady usnu, že čekám na autobus, ty vole. A tady nejezdí, vole. Tady jezdí hovna, ty vole. Ale má 4 kanavany, Kdyby se ty tě vole. neprobudil, tak jdeš do prdele, ty vole. Minimálně, A kam jdeš? Tak ty vole. Tak to vůbec nic nejezdí od do Storulek, ty vole. Já.